Pracujte na eleganci, jo? Počítejte to, že máme peníze, když to máme zaplatit. Takže Báro, udělala rovnou, co se nepopadla. Jedno malý Tak se jí víte. tady Pozor, necháme tam dolů vnikací sklenici, jako. Vnikací sklenici, co ty děláš? Bacardi. Tak to je pořád. Já dělám hned. Dobrý. To si to opáče. Já myslím, že jsou dobrý. To může být ten právě. Pamatujete na to, jak se na vás byl zej ten první a druhý den? Jak se vás tam mátil přes 3 prsty, lámal se vás to tam všechno. Michal. A jo? A tak ti dáš hezky, ne? No, že nechci. Jo, ty to myslíš. Já si myslím, jeden, dodržíš to tak. Průběžně jeden. To je ono, když se to nečeká na druhýho, tak to má jít. Tak včera teda jo, ale... Na tom se můžete domluvit dopředu, že? Karolíno, máš ráda, že to máš za sebou? Obrovskou. No, bude ještě jednou pro dobrý úspěch, vej? No, Dělali jste obrovský práce. To až teprve v pondělí si uvědomíte, co jste udělali. Tady máte takovou výhodu, že tady máte třeba tyhle ty dva pány, kteří vás takhle vedli celým kurzem. Slyšíte? Tyhle ty dva pány. Tak ty vám průběžně ukazovali, co to dá. Vidíte to? Ty vás nenápadně vedli jako tou cestou. Kdo se někdy přihlásíte na další kurz? Já nemůžu zvednout ruku. Časem, ne? Nejbližší je tam jako si třeba ušetřete časy a můžete třeba za 2 roky vyvolat. To poznáte, že byste to šetřili. Nahoru, tu, dolů. Tak, výborně. Výborně,